12. cvičením je vertical flexion at a standstill. V tomhle cvičení se věnujete tomu, aby kůň krásně snižoval hlavu na obě dvě otěže. Pamatujte si, do téhle doby jsme zatím používali každou otěž zvlášť, levou otěž zvlášť a pravou otěž zvlášť. Ať to bylo v ohýbání, ať to bylo v přechodech, v bending transition, ať to bylo one range stop, ať to bylo yield to the stop. Vždycky jsme používali jenom jednu otěž. Teďka poprvé v celé Fundamentals série přichází na řadu obě dvě otěže zároveň. Základ, který musí kůň znát, je, že zná jednu otěž. Tím pádem, když toho koně chci zastavit, tak ho zastavím tím způsobem, že udělám one rein stop. Ohnu toho koně do strany jednou otěží. Až pokud zná tady tohle ten kůň, pokud zná to ohýbání, ten lateral flexion, teprve můžu přijít na to a zkoušet s tím koněm vertical flexion. Neboli to, že ten kůň bude snižovat celou hlavu a krk dolů. Proč tohle cvičení musí ten kůň znát? Musí to znát v rámci zastavování, pokud vám nebude kůň zvládat collection, zvládat právě tohle cvičení, nebude mít vyhrbený hřbet, nebude podsazený, nepůjdou. Když vy toho koně vyklenete, když snížíte jeho hlavu a krk a zdvihnete jeho žebra v rámci svých nohou, stane se to, že ten kůň zblíží svoje vlastní nohy, jak přední, tak zadní, k sobě víc. Tím pádem se vyhrbí. Tím pádem, když já pak například klušu nebo cválám a chci mít krásný efektivní zastavení s tím koněm, potřebuju právě udělat tady tohle collection k tomu, aby ten kůň ty nohy měl u sebe a krásně ty zadní nohy dal pod sebe a krásně zastavil. Jednoduše dal sílu do toho zastavení. Pokud kůň nebude vyklenutý, nebude dělat collection, nebude znát tady to vertical flexion, ten kůň půjde rozpadlý, hlava bude ve vzduchu, záda budou prohlé a nohy budou daleko od sebe. Tím pádem nebude schopný krásně zastavit a podsadit se na zad, protože ty zadní nohy a přední nohy mají velký distanc mezi sebou. Tím pádem ten kůň nemá sílu na to krásně silově zastavit. Takže v rámci gymnastiky tady tohle cvičení je velmi důležité. Pojďme si ukázat, jak by to mělo vypadat. Mělo by to vypadat tak, že v okamžiku, kdy zatáhnu za obě dvě otěže zároveň, doly okamžitě začne dělat a collection, začne dělat vertical flexion a začne snižovat hlavu. Takže pokaždé, co já jí někdy šáhnu do pusy v rámci obou dvou otěží, ona to bude znát a poddá se tomu tlaku. Znova jednoduše toho koně učím to, já ten tlak vyvím, ty se tomu tlaku poddáváš. Já tahám, ty se poddáváš těm otěžím. Základ collection, jak si toho koně spořádat a jak si snížit hlavu s tím koněm. Nezačnu tohle cvičení dělat dřív, když ten kůň nezná ohýbání z jedné a druhé strany, pokud nezná flexing, nemám šanci učit vertical flexion, protože mu to půjde daleko hůř. Ano, je tam ta možnost, že toho koně to naučíte, ale bude vám to trvat o moc díl, než pokud si první vyřešíte právě tohle. Když mám vyřešený jednu otěž a druhou otěž, pak když ty otěže spojím dohromady, ten kůň to chápe a podává se obou otěžím zároveň. Takže ještě jednou, teď se doly poddá jedný otěži, teď se poddá druhý otěži, teď se poddá obou dvou otěžím zároveň. Strašně jednoduchý princip tohle cvičení a tohle cvičení vám pomůže ve všech směrech. Kdykoliv toho koně budete potřebovat zastavit, cokoliv a vezmete za obě dvě otěže, ten kůň to bude znát a poddá se těmu otěžím, nebude se prát s vašima rukama. Mějte se hezky, naschledanou.